Město Čelákovice se v letošním roce pouští do řady významných projektů. Desítky milionů korun půjdou jednak do již rozběhnutých akcí z let minulých a jednak do akcí z brusu nových. S vedením města jsme hovořili o těch nejzásadnějších investicích. Tak těch investic je samozřejmě celá řada. Město Čelákovice ve svém rozpočtu má na investiční akce téměř 80 milionů korun, což je hodně velká částka. Domnívám se, že je i úspěch v této době najít tak obrovskou sumu právě na investice, aniž bychom prodávali náš vlastní majetek. Největší, nejnákladnější a také nejsledovanější je bezesporu Čelákovické náměstí. S jehož revitalizací se začalo v loňském roce. Celková částka na tuto akci je 48 milionů korun, z nichž 21 hradí právě ROP Střední Čechy. V současné chvíli je dokončena celá jižní část náměstí, to znamená přeložka silnice plus chodníky, které přiléhají k proluce náměstí. Je dokončen archeologický průzkum v oblasti pivovaru, též je prozkoumán i mostek, který byl nalezen ve východní části. Nyní se tedy práce přesouvají na střední část a na severní část, s tím, že postupně proběhne uzavírka ulic Rybářská a u kovárny a předpokládáme, že dokončení celé této investiční akce bude na přelomu července až srpna. Zhotovitelem stavby je firma Metrostav. Projekt zpracoval ateliér Tichý a Kolářová. V pořadí druhou největší akcí co do výše investic je intenzifikace čistírny odpadních vod. Ta by měla mít po dokončení kapacitu pro 16 000 obyvatel. Je to investice o výši 46,1 milionu korun, včetně daně. Probíhá zde složené financování. Více jak 2/3 celkových investic jsou hrazeny z dotací a půjček. Ty poskytl Státní fond životního prostředí a Evropský fond soudržnosti. Hlavním důvodem, proč tato investice je realizována, je zvýšení kapacity čističky odpadních vod a zlepšení technických parametrů, co se týká kvality vypouštěných vod do vodoteče. Hlavní stavební práce proběhly v loňském roce. Stejně tak dodávky technologií. Celá akce by měla být hotová v květnu letošního roku. 5 milionů korun z celkových 24 město vkládá do rekonstrukce krajské komunikace, která leží mezi Čelákovicemi a Toušení. Dojde k výstavbě kruhové křižovatky u Byly, na rohu u Byly a u Penny Marketu. Dále dojde ke kompletní rekonstrukci mostku přes Čelákovický potok. Město se na této investici spolupodílí zejména výstavbou chodníků v ulici Sokolovské a výstavbou opěrné zdi a zároveň předpokládáme, že v této oblasti položíme nové veřejné osvětlení. S rekonstrukcí by se mělo začít koncem února a dokončení je plánováno na září letošního roku. A připraveno je také dokončení Kálikovy ulice. Tam již město provedlo odvod dešťových vod a opravy kanalizačních sítí. Dnes nás čeká, nebo v letošním roce, úprava povrchu a výše investice je zhruba 3,5 milionu korun. Proječně i stavebně je to připraveno. Kálikova ulice by měla být hotová do konce letošního roku. Město se také rozhodlo řešit veřejné osvětlení v Záluží. Veřejné osvětlení v Záluží je také dlouho plánovaná investiční akce. Nyní se dokončuje projektová příprava, včetně stavebních řízení a předpokládáme, že tato investice cirka za 3,5 milionu korun bude provedena také do podzimu letošního roku. Pracuje se také na realizaci bezpečnostních opatření na přechodech pro chodce. Jedná se o přechody na ulicích Sedláčkova a Masarykova. Tam chceme dva přechody zvýraznit bílým osvětlením. A vzniknou i přechody nové. Jednak u budovy Starého nádraží přes Masarykovu a Zálužskou ulici a také na Rooseveltově ulici. Je to místo, kde došlo v minulém roce k závažné dopravní nehodě, kde byl sražen chodec, který přebíhal Rooseveltovu ulici. Pomalu také dosluhují Čelákovické kotelny. Jejich rekonstrukce začíná být nezbytností.
Kotelny, to je záležitost, která postupně začíná město dost trápit. Je to proto, že ty kotelny už jsou na hranici své životnosti a samozřejmě my musíme v tuto chvíli najít prostředky a investovat do těchto kotelen. Proto jsme v Kvébitu vytvořili nový fond obnovy kotelen, který se plní ať už ze zisku téhleté firmy, nebo samozřejmě i ze zrušeného fondu odměn, tak zároveň tím, že jsme na letošek vysoutěžili nového dodavatele plynu, tak dochází k úspoře, která bude převedena ve prospěch právě tohoto fondu. První kotelna, která bude rekonstruována, je kotelna K8, která je v budově základní školy A. Komenského. Tato kotelna, mimo to, že vytápí samotnou školu, vytápí zároveň i bazén a kulturní dům a je v tuto chvíli jako první na řadě k rekonstrukci. Rekonstrukce kotelny K8 vyjde město na 2,3 miliony korun. V Čelákovicích také vzniknou nové autobusové zastávky. Jedna na ulici Mochovská pro linku 412 a druhou v Jiřinské ulici v místě bývalého hřbitova. A dokončeno bude i dětské hřiště v Sedlčánkách, které město začalo budovat v loňském roce. Ta část, která je určena pro nejmenší, bude dovybavena herními prvky. Poslední téma, o kterém jsme na Čelákovické radnici hovořili, byl územní plán, který projde v letošním roce celkovou obnovou. Na letošní rok je plánována částka ve výši zhruba 1 milion korun, s tím, že zastupitelstvo by mělo dát první impuls k této změněnou, k této celkové obnově již na zasedání 29. února. Změna územního plánu vychází ze stavebního zákona a jeho nová podoba bude dokončena v roce 2014.